Study to exake. To je old TV Twix. Oh my god. Starý TV Twix. Ty tři facky a kopačku, nebo? To se nepočítá. A to byl chlap navíc. Ja. Kámo, dáme holka. To je tvoje šance, zkusíš to? Jo. Běž, frajere. Tvoje šance. Ruce na stůl. To jsi já fakt prděl, ty já můj šoupnu. Ne, jsem tu zase p***l, ty vole. Kdy p***l, ty vole. Jo, to víš, když já jsem mi hladej. Damn, kámo, ten damn! Děda, viděl? Děda. Damn, kámo, ten... OK. Jak to se podíváme, chlapci? Nech to, je to safe? Snad jo, co by tam mohlo být špatnýho? Ten děda, viděl jsi ho? Ty králo, to je borec. Hej, čurák. jako jo, ano, ty vole. Dá se nic dělat, kámo. Jsem to posral. Kámo. Hele. Čili tady komár, pověď mu tady komára. A je to v p***, a je malinký. Lítá kolem toho světla, kámo. Ne, musím zavřít okno. Čili už jste viděl letos někdo komára? OK, čili dám insane strategii. Musím dát tu masožravku vedle mě a ten komár půjde na ní a ta kytka ho zabije. Takhle položím tu kytku a budu dělat jako že nic. Teď mě něco napadá. Víš kdo? To je tamten. Jo! Kvído! Jdeme za ním, kámo. Ty krásno! Kecar! Kdo seš, kámo? Co se stalo? Nazdar, kluci! Já jsem bráchu Kvída! Trochu to tady vyhořelo. Tož máš na sobě oblečení? Jo, odvezli, jsem si půjčil. Co chcete? Nějaký rady na holky. Holky. No. Holky. Jo, takhle. Tak vám poradím, pojďte, sednem se. Kamu, kde saš? Kamu, sladno, poradím. Čiže dřív to bylo fakt dobrý. V té době, kdy to vydaje, to bylo fakt dobrý. Já jsem na to koukal neironicky. Tak kluci, chcete něco ahoj, k pití? Ahoj, mohl by si prosím vzít? To je dobrý. Jo, já tady mám když tak, kolču, jo? Jo, ne, dobrý. Ne, já nechci nic pití. Uj, ano, clever cola. Když tak, kolču, jo? Wow. Jo, ne, dobrý. Ne, já nechci nic pití. Jo, tak nic, no dobrý. Jinak to máš... Telka. Dobrou telku, kámo. Jo, díky, nová. Koupil Kvído. S čím potřebujete poradit? Jakoby s těma holkama. Holkama. Jo, holky. Těch se vyznám. Fabio ví jak na ně. Kdo z vás potřebuje pomoct? No já. Fabio. Tak Cyrille. Postav se. Kirill. No Cyrille. Otoč se. Jo. A tři široký dřevy, pojď. To je vončo. A co teď? Přijdeš k ním, usměješ se a řekneš první věc, co tě napadne. Jo, to je dobrý. Tak my asi půjdeme, viď, Denny. To zní jo. Nice. Hele, my už asi budeme nice. Muset, jo? Nám jede vlak, ty vole. No, hele, dík moc. Eskalátory nám jednou. No, pozdravuj, Kvída. Kam spěcháte? Díky a čau. Čau. Budeme, vole, dělaj! Dělaj! Počkej! Kam jdete? Počkejte na mě! Dělej! Ty poraň? Ty vole! Kámo, to byl taky uchyl, ty vole! Kámo! Bráchové, ty vole! Velký uchyl, to je samý uchyl, ale! No. Kámo, musíme, ale tu taktiku stejně musíme vyzkoušet. Nemáme na výběr. Víš, co uděláme? No. Víš tam tu holku? Jo. Kámo, to je tvoje šance! Jo! Pojď vole, masáž! Pojď! Ještě to! Tři, bába. Co to jako má být? A nevím, tak jdem.
Tak jo. Lebový. Oh, nice. Když Kirill, když to umí on, tak já taky. Easy. Ne. Tyva, já to taky dám, tyva. No. Moje šance. Get you baited. Pendragy v cukru! Daddy! Wow, tak to bylo celý video, doufám, že se vám to líbilo. Ještě teď, držte hubu, ještě teď na závěr, kdo tam všechno účinkoval. Holky, pojďte sem. Wow, takže děkuju moc, holky, Adéle a... Bára, já jsem nevěděl. Děkuju moc, holky, že jste přišli a kdo tam ještě hrál, dědo, pojď sem, do obrazu. Wow, kde máš ty fotky? To je on? What? Nice. Německý pornoherec. Jsi? Ty přijde potom, ne? Aha. Tak a v poslední řadě tady ještě Kvído. Kvído, pojď do obrazu. Ej, paráda, žehlička na krku, tak to je všechno. A video zakončíme tím, že poletí tahle žehlička, poletí tam na tu střechu. Tak pojď. Andy! Jo, ty si děláš prdě. Hrozný brikule. Já to myslím vážně. Jo, prdě. Ta žehlička poletí na střechu. Paka. Počkej, můžeš. Vole, pryč, dělej, vole, už jdou. OK. Insane brikule, kámo. Outro. Jdete nahoru. Bavil jsem se, díky moc.